Vážení a milí diváci, vítáme vás u televizní novin. Dnes se mnou s Filipem Lekešem a s Janem Kovářem. Tak můžeme začít. Vážení a milí posluchači, vítáme vás v druhé dílu televizních novin. Přinášíme vám novinky z Holešova, kde se právě nachází mladý Lukáš Přikrýl, člen židovské rodiny. Dobrý den, já jsem kameraman Lojza, budete natáčet. Lojzo, děkuji za slovo. Nacházíme se v Holešově, kde je tady tak 1000 pod nulou. Zítra se má konat židobraní židů a my jsme tu s jedním z nejslavnějším židem, Lukášem Přikrylem. Lukáši, jak vidíte zítřejší židobraní? A tak, hejte, včera jsme byli v hospodě. Jak vidíme, žid Lukáš Přikrýl nebyl schopný komunikace po včerejším návštěvě hospody. Proto pokračujeme dál v našich zprávách. Novinky ze světa. Jiří Toman z Příleb zvedl 30-kilové jednoručky 60krát. Stal se proto novým šampionem ve zvedání tady těchto těžkých jednoručních činek. Dobrý den, tady hlásí se vám kameraman Jaro, abych to tady tak trošku natočil. Dobrý den, tady Staňa Valentin. Jsou neuvěřitelné, tady je prostě Jiří Toman vedle, ten světový rekord má. Pojďme hned k němu, hned nám uteče. Pane Jiří, jak je to možné, jak jste to dokázal? 30krát, pardon, 60krát, 30kilové noručky, to je neuvěřitelné. Co tomu řeknete? Pan Toman říká, to je super. Pojďte na to, ukažte nám, to jste dával. Pojďte, pane, pojďte, věříme vám, pojďte. 4, 10, 12, 16, já to nevím. Žumte na to, co on dokázal, ten Toman. Neuvěřitelné, děkuji za odpro. Staňa Valentin, vaší služba. Jdeme dál, další důležitá zpráva dny. Robert Rosenberg a dalšího úlovek, tentokrát English teacher Luba. Tato kabelka se mi nelíbí. Dobrý den, slečno. Ahoj, fešáku. Chtěl byste si udělat pár kladů? A za co jako? Za malý sexíček a pokouřeníčko. Tak jo, já se líbí, já to rád dělám. Tak pojď, pěkně rychlovka, do zadečku to mám rád. Jak jsme mohli vidět, paní Lubu není vůbec těžké svést. Jdeme dále. Dobrý den, vítám vás u sportovní novinář. To mi se nevěří, co se dneska stalo. Fotbalový klub FC Šuba SP Zlín 2013 opět vyhrál. A koho to dneska porazil? Podíváme se na následující reportáž. Právě se nacházíme na fotbalovém stadionu Šuba. Nyní předávám slovo kolegovi Frost. Děkuji. Pane Oldo, prosím vás, mějte pro mě minutku. Prosím, pane Oldo. Jak jste dokázal porazit tým FC Excel? Já vám tomu nevěřím. Řekněte nám, co tomu. Takže FC Excel, to je vlastně jeden z nejsilnějších týmů od Microsoftu. Ale porazit ho je úplně jednoduché pomocí metody, která se jmenuje Corel Draw 2011. To je neuvěřitelné, popiš nám to, prosím vás. Jak to ocením? Tabelátorem se to odsazuje. Omlouváme se za krátký výpadek, nyní se opět nacházíme na stadionu Šubák a pokračujeme v naší reportáži. Děkuji. Vypadlo nás paní, strašně nás to mrzí.
Pane Oldřichu, prosím vás, řekněte nám tu vaši metodu Corel Draw. Tak tady tuhle metodu opravdu neprozradím, to je jedna z nejefektivnějších metod a kdyby se to dostalo mezi mé spoluhráče, tak jsem v prdeli. Ještě vám prozradím jednu věc. Nemá smysl ničit tabel. Strašně se mi to těžko říká. Pan Oldřich Šuba se psychicky zroutil. Ptáte se proč? Někdo ničil tabelátory. Proč je někdo ničil? To nikdo neví. Ale proč ničit tabelátor? Proč ničit jednu klávesnici? Koho to je logika? Proč, pane Oldo, proč jste to dopustil? Já jsem za vás byl, mlátil se s každým, kdo by ničil ten krásný tabelátor. Nic, musíme jít dál. Další zpráva dne. Pan Stanislav Valendin. Teď mějte si do té Bělorus, Čech? Asi Bělorus. No, dokázal dát světový rekord. Ale v čem? V třepání. Divíte se? I to je sport v této době. Tahle doba je sice bídná, ale pan Staňan, to je frajer. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go. Bylo to strašně dojemné. Je takový krásný světový rekord pana Valendina. Staňo, ty jsi jednička. Ale teď, poslední naše zpráva. Pan Lukáš Trhlík, alias, počkejte, Jirka Kos. Znáte ho, že jo, superstar. Pardon, Československo má talent, jen vás zkouším, darebáci jedni. Tam udělal krásný striptýzek. Ale proč se naposledy dal pryč? Nevím, ale uvidíte ten tanec. No, to je fakt špica. Lojzo, natáčíš to? Už jede. Jaro. Nacházíme se v studiu Lukáše Trhlíka alias Jirky Kosa, profesionálního tanečníka a striptéra. Dobrý den, pane Lukáši Trhlíku. Dobrý den. Předvedete nám nějaký z vašich profesionálních tanečků a striptýzů? Ale jasně, můžem. Tak jdeme na to. Dobrý den. Dále pro vás máme připravené počasí. Uvidíme, jak bude dneska, zítra a pozítří. Jdeme na to. Takže biozátěž pro dnešní den bude na 4, ale není to ten nomina. Tady bude pršat. Tady bude sněžit. Tady prší taky. A tady bude tak horko, že se z toho chápete. Tady bude hnusně. Tady to nebude tak špatné. Tady by to mohlo být lepší. Vítr bude fukat tady. A tady bude bezvětří. Tady bude velké vedro. Tady bude velká kosa. A to máme pro dnešek všechno. Nashledanou příště.